obecném povědomí je, že znásilněny mohou být jenom ženy. Dnešní soudní líčení ale popisuje opačný případ. Navrhovatel Jakub Calta bude chtít dokázat, že on je ten poškozený. Na něm bylo vykonáno násilí. Odpůrkyně Linda Varochovská tvrdí pravý opak. Připravila si přesvědčivé argumenty, které mají dosvědčit to, že ženy jsou odjakživa podrobeny mužskému chtíči. Muž proto musí pykat. Me Too má živnou půdu i u nás. Jak dnes rozhodne soudce Alexandr? Dobrý den. Saďte se. Zahajuji jednání Jakuba Calty proti odpůrkyni Lindě Varochovské v právní věci znásilnění dle ustanovení paragrafu 185 odstavce 2 písmena A trestního zákona a ve věci vydírání dle ustanovení paragrafu 175 trestního zákona. Pane navrhovateli, postavte se. Trváte na své žalobě tak, jak byla písemně doručena soudu, nebo ji chcete nějak pozměnit či doplnit? Ano, trvám na tom. Posaďte se. Jakub Calta se dostal do prekérní situace. Linda Varochovská pracovala v recepci jeho podniku a nebyly s ní žádné problémy. Byl potěšen, když její zkroušená recepční požádala o pomoc s jejím počítačem. Byl znám jako počítačový expert a byl potěšen, že se na něj obrátila o pomoc mladá dáma. Podnikatel Calta ani netušil, jak se dostal do postele s půvabnou Lindou. Přece ho nemůže porazit prohnaná a vypočítavá ženská. Pan podnikatel má peníze jako šlupek, ale teď jsou mu k ničemu. Za znásilnění půjde do lochu a mohli jsme se dohodnout. Stačilo málo, ale teď má ostudu doma i na veřejnosti. Paní odpůrkyně, postavte se. Vy s podanou žalobou nesouhlasíte? Ne, nesouhlasím. Posaďte se. Linda Varchovská pracuje už 3 roky jako recepční v jednom podniku a začíná se nudit. Představuje si, že by mohla o stupínek postoupit a vylepšit si také svou finanční situaci. Začala spřádat plány, jak si pomoct třeba k práci v sekretariátu majitele. Mužským se líbí, tak co toho nevyužít? Napadlo jí, že by se majitel Calta dal zpracovat. Stačí jen pošimrat jeho ego a pak už půjde vše v její režii. Jsou ty moje poslední záchrana. Jinak se klienti budou ode mě odvracet, budou se o mě bavit s gustem a ještě ztratím manželku. Pane právní zástupce, navrhovatele, předneste žalobu. Děkuji. Vážený pane předsedo, navrhovatel je majitelem malé IT obchodní společnosti, ve které zaměstnává paní odpůrkyni jako recepční. Dne 30. ledna letošního roku ho pozvala k sobě domů pod záminkou, že potřebuje, aby pomohl zprovoznit její počítač. Navrhovatel jako počítačový odborník ji vyhověl. Odpůrkyně podala navrhovateli kávu, do které, jak se později ukázalo, musela přimíchat nějakou povzbuzující účinnou látku s velkou pravděpodobností, to se pouze domníváme, sildenafil, která se používá k výrobě přípravků pro léčbu erektilní dysfunkce. Jakmile navrhovatel kávu vypil, spotil se a zároveň se u něj dostavila velmi silná erekce. V tu chvíli přišla paní odpůrkyně, obnažená a navrhovatele svedla. Po provedeném pohlavním aktu začala navrhovatele žádat, aby jí podepsal slib, že z ní udělá svoji osobní sekretářku s platem o 10 000 vyšším než dosud. Pokud to neudělá, vyhrožovala, že půjde za jeho manželkou a řekne, že byla jejím mužem znásilněna a oznámí to také na policii. Navrhovatel chtěl okamžitě prchnout, ale protože paní odpůrkyně zamkla vchodové dveře, navrhovatel je musel vykopnout a opustil její byt. Od té doby se můj mandant cítí zneužitý, má problémy se spánkem, špatně se v práci soustředí a také to narušilo značnou měrou jeho sexuální život. Můj mandant není schopen sexuálního styku, to znamená, že jeho intimní život s manželkou je bohužel v troskách. Zároveň se bojí odpůrkyně vyhodit z pracovního poměru, aby si tím nezpůsobil problémy s neplatnou výpovědí. Odpůrkyně ho neustále vydírá, že to sdělí kolegům v práci a také obchodním partnerům a klientům, což dokládáme svědectvím, výhružnými e-maily, SMS zprávami a dopisy. Navrhovatel proto požaduje potrestání odpůrkyně nejen za znásilnění, ale také za vydírání. Děkuji. Dobře. Pane navrhovateli, postavte se. Nyní se můžete
k žalobě vyjádřit vy svými slovy. Pane soudce, vůbec bych nečekal, že vlastně dojde k takové situaci. A po poradě s manželkou jsem se rozhodl, že se musím bránit. Ale mám strach, že celá věc se stane veřejným tajemstvím. Dobrá, ale budete se muset vyjádřit poněkud podrobněji, ano? Mm-hmm. Takže vlastně paní odporkyně pracuje v mém podniku jako recepční. Náš podnik je ekonomicky stabilní. Vlastně během 5 let jsme vyplnili díru na trhu a velmi se nám daří. A moje tady paní odpůrkyně pracuje v mém podniku, jak jsem říkal. Taky už dlouho nebudu. No to doufám. Tak to si pište. No, vraťte se právě k paní odpůrkyni. To bych chtěl slyšet. Ano. Paní odpůrkyně mě jednoho dne poprosila, jestli bych jí nemohl pomoci s počítačem. Říkala, že se jí rozbila, že se cítí trochu trapně. Pracuje v IT firmě a neumí se poradit s počítačem. Tak jsem si říkal, OK, tak ten počítač ji opravím. Domluvili jsme se, já jsem k ní přišel a už to začalo. Ve vaší firmě je to úplně normální, že vaše podřízená vás požádá o takovéto, dá se říci, nestandardní služby? Víte co, pane soudce, my jsme taková menší firma, taková rodina. Takže já s takovými věcmi nemám problém. Jako rád každému vždycky vyhovím. Dobrá, můžete pokračovat, ano. Takže jsme se sešli, tady paní odpůrkyně mě přivítala, ukázala mi počítač, já jsem tam přišel. Mezi tím mi nabídla kávu, já jsem ten den měl už asi 5, ale OK, říkal jsem si, dám si. A poté, co jsem si dal tu kávu, tak najednou se mi zatočila hlava. Celý jsem zrudnul a pak už jsem byl jenom v lobách. Dobrá, a co mezi tím dělala paní odpůrkyně? Paní odpůrkyně přišla za mnou jenom v kalhotkách a řekla, středa je ho tam třeba. Co si to vymýšlíte? To si nevymýšlím, to tak bylo. Dobrá, to řekla. To řekla. Tohle krásné slovní spojení, co bylo dál? Povalila mě na zem a já jsem vlastně dostal erekci a pak dál si to už nic nepamatuju, jenom... No, to je blbý teda. Jenom velmi nepříjemný pocit, jako opravdu byl jsem zmatený, nevěděl jsem, která bije. Co si to vymýšlí? Nepříjemný pocit z čeho? Z erekce nebo z toho? Z styku později nebo z čeho nepříjemný pocit? Jsem přesvědčený, že mi do té kávy něco namíchala a právě z toho pramení ten pocit, že proč bych tam říkal, něco míchala? Měl jsem zrudlé oči, motala se mi hlava. A tak to je váš problém, jako, že se vám motala hlava, za to já přece nemůžu. Možná ze mě se vám motala hlava, ale z žádného prášku. Jenom vás požádám, paní odpůrkyně, abyste nevstupovala do výslechu pana navrhovatele. Vy slovo pochopitelně dostanete také, ano, pane doktore? Nevstupuje do výslechu, ano. Nechte to na mě, ano, pane navrhovateli. Pokračujte. Takže opravdu jsem byl omámený a zmatený a asi o několik vteřin později se tady paní odpůrkyně stoupla proti mně a řekla mi, chlapečku, ty jsi mě znásilnil. To není žádná sranda. Já jsem na ní koukal, protože jsem si říkal, jako cože, jako co to říká. To je prostě divný. Dobrá, tohle se odehrávalo tedy po pohlavním styku. Ano, co bylo dál? Žádala vás tedy o to místo, jak bylo řečeno vaším právním zástupcem? Říkal mi, že teda vyhrožovala mi, že chce místo v sekretariátu a abych navýšil její plat o 10 tisíc. Ať to podepíšu. A vy jste reagoval jak? No, vlastně v té první minutě jsem si sedl ke stolu, jakože to podepíšu. Ale pak jsem se říkal, tyjo, to prostě ne, a začal jsem na ní křičet, ty z... A... To nemusíte citovat doslova, no. A snažil jsem se utéct z bytu, jenže dveře byly zamčené a tak jsem mi vypáčil. Dobře, a tím jste se dostal tedy... Tím jsem se pak dostal domů, ani nevím jak, ale nějak jsem se dostal domů. Dobrá, mně to prozatím stačí. Pane navrhovateli, můžete se posadit. Pane právní zástupce odpůrkyně, předneste vaše vyjádření k žalobě. Děkuji. Vážený soude,
Žaloba navrhovatele je neodůvodněná a vyloženě smýšlená. Jaká je tedy skutečnost? Pojďme si to shrnout. Navrhovatel už delší dobu s odpůrkyní při raním příchodu do firmy žertoval. Odpůrkyně to chápala jako projev přátelství. Proto také, když měla doma potíže s počítačem, obrátila se na navrhovatele o pomoc. Věděla, že mu tím pohladí i jeho ego. Navrhovatel na prosbu o pomoc ochotně přistoupil a odpůrkyni navštívil. Vše probíhalo v pohodě až do okamžiku, kdy byl počítač v pořádku. Pak se navrhovatel změnil ve zvíře. S falešným úsměvem prohlásil, že odpůrkyně musí za službu zaplatit a okamžitě se na ní vrhl, strhal šaty a surově ji znásilnil. Odpůrkyně se bránila, ale marně. Po provedeném aktu chtěla volat na policii, ale navrhovatel jí telefon vytrhl z ruky a hodil ho z okna. Pak se vyřítil z bytu. Odpůrkyně nakonec znásilnění nenahlásila, protože se bála ostudy a pomluvání v práci i okolí. Nicméně se odhodlala a zašla za manželkou navrhovatele a všechno jí řekla. Jestliže nyní navrhovatel vyrukoval s falešným obviněním, žádáme, aby soud navrhovatele potrestal za znásilnění a za omezení osobní svobody, přiskl odpůrkyni finanční náhradu. Děkuji. Dobře, paní odpůrkyně, postavte se. Nyní se můžete vy osobně vyjádřit k podané žalobě. Tak, pane soudce, bylo to pro mě opravdu velmi traumatizující a až do dneška to v sobě mám. A ten zážitek byl opravdu velmi silný a velmi nepříjemný. Když jsem svého nadřízeného, respektive svého kolegu, poznala a potkala v práci, tak jsem si říkala, že by to mohl být fajn chlap, který by mi mohl aktuálně pomoci s nějakým problémem technickým v počítači. Nevěděla jsem si rady, tak jsem ho poprosila. Požádala o nějakou radu, pomoc a opravdu se nebránil. I hned mi nabídl termín, kdy by mohl přijít. Domluvili jsme se a přišel ke mně a potom už to bylo. Dobře, a vy jste neměla nějakou obavu z toho, že se ta návštěva zvrtne v nějaké milostné návrhy tady pana navrhovatele? Tak, abych řekla pravdu, měla, protože když jsme si tu zkusku domlouvali, tak se tak usmíval až moc na mé poměry. Jasně, no. Když to je pravda. Není. Očko jste na mě házel. To vy na mě. A proč bych to dělala? No, protože máte svůj záměr. Pane doktore. Tak bylo mi to takové trošku nepříjemné, ale říkala jsem si, přece má svoji rodinu a šťastně fungující vztah, tak když mu dám najevo ty mantinely a řeknu, že opravdu nic víc nechci, tak jsem doufala, že to všechno bude v pořádku. A ve firmě nebyl nikdo jiný, kdo by vám mohl s počítačem tak pomoci? Tak to víte, že byl, ale proč bych chodila za nějakým kovaříčkem, když jsem mohla rovnou za kovářem a opravdu se nebránil schůzce a naopak byl velmi mile překvapen a řekl mi, že moc rád přijde mi pomoct. Dobrá, takže pan navrhovatel ten počítač opravil, ano. Nastavil. Ano. A co bylo potom? No a pak teda mi řekl, jak se vyrovnáme. Tak já říkám, dobře, tak jsem vytáhla peněženku, že mu dám nějaký peníze. On mi odhodil na zem a řekl, já žádný peníze nechci. Přitáhl mě a začal mě slíkat. Měla to jsem takový, pravda. Měla jsem šaty a bohužel. Ne. Je to, proč tady lžete, prosím vás? Já tady nelžu, jako. Podle sebe soudím tebe. Takže asi chtěl odměnu trošku jinou, než jsem já myslela. Chápu. Předpokládám tedy, že potom došlo k pohlavnímu styku, ale ten pochopitelně pravděpodobně tady nebudeme rozebírat nějak dopodrobná. No? To bych byla moc ráda, protože na tady tu traumatizující opravdu situaci už nechci ani vzpomínat. Ano, a nechci tady rozvádět. Co následovalo po tomto pohlavním styku? Vzala jsem telefon a chtěla jsem volat policii a bohužel tady pan navrhovatel projevil se v něm zvíře, vytrhl mi telefon a hodil mi ho z okna. A řval na mě, ty svině, tady seš prostě nějaká k***a. A co to kafe? Jaký kafe? Ano, uvařila jsem vám kafe. Chtěl jste kávu? K práci? No, a ano. V tom kafe něco bylo, že jo? A co bylo v tom kafe? To jste zapomněla říct. A co jsem zapomněla říct? Ty sama víš. Já nevím. No, to teda jo. A co tam bylo? Moment, postavte se, pane navrhovateli. Já tomu přestávám trošku rozumět. Vy chvilinku paní odpůrkyni tykáte, chvilku jí vykáte.
Pardon, já jsem vynervovaný, protože tady paní odpůrkyně lže, jako když tiskne. Já lžu? Dobře, vypadám, ano, že znamená, že jí můžete tykat, ano. Navíc jste u soudu, tak se ovládejte. Posaďte se. Tak, paní odpůrkyně, potom tedy, po tomto všem, pan navrhovatel tedy byt opustil, ano? No, opustil. Dost zvláštním způsobem. Pane soudce, vykopl mi dveře. Protože byly zamčený, jo? Samozřejmě, že byly zamčený. Já jsem mladá, krásná žena a bojím se v bytě sama, takže ano, zamykám si byt. Zamčený, když jsem já v bytě u tebe, u vás teda, pardon. No. Ať mi pořád netyká, prosím vás, mě to vadí. Nechte to na mě, paní odpůrkyně, já už jsem na tom se omluvil pana navrhovatele před chvilkou, pokud je vám známo, upozorňoval. Tak, mě to prozatím stačí, zůstaňte stát. Pane právní zástupce navrhovatele, nyní můžete pokládat otázky paní odpůrkyni vy. Děkuji za slovo. Paní odpůrkyně, vy jste během toho násilného činu, který jste tak barvitě popsala, že ho vykonal můj mandant, vy jste utrpěla nějaké zmožděniny? Ne, jenom psychickou újmu, která je do dneška. Opravdu ne, protože podle toho, jak to popsal tady můj kolega, jak jste to popisovala i vy, tak byl to podle všeho dost násilný akt, takže si nedovedu představit, jak by vás znásilnil bez toho, aby se to nějakým způsobem odrazilo na vašem těle. Tak to je velmi zajímavá možná odpověď. Nějaká malá modřinka, ale tý jsem úplně asi skutečně dávala nějakou velkou váhu. To je velmi zajímavé. Dobře, upozornil vás můj mandant telefonicky, abyste mu přestala posílat ty vyděračské SMSky. Ano, upozornil, pořád mi volal, ať ho nechám bejt a ano, upozorňoval mě. Upozorňoval vás. Ano. Výborně, dobře. Dobře si pamatuju, že jste uvedla, že vám můj mandant vyhodil telefon z okna. Ano, to je pravda, vyhodil mi ho z okna. Vyhodil vám ho z okna. Takže telefon máte? Nebo? Já jsem si koupila nový telefon, samozřejmě, to dneska tak chodí. Se stejným číslem. Samozřejmě, to dneska není problém, že vám převedou stávající telefon na... To není problém. Dobře, jen se ptám, jaká je situace v současnosti. Dobře. Mm-hmm. Podle mého mandanta tedy i podle toho, co jste respektive podle mého mandanta jste mu odmítla umožnit svobodný odchod z vašeho bytu, takže ty dveře musel vykopnout, což jste před chvílí sama potvrdila. Ano. Vždycky tedy zamykáte dveře? Vždycky. Vždycky. A ano, ten zámek tak. Vždycky vytahujete z těch dveří. Vždycky ven. To tak dělám pro bezpečnost. Pane doktore, nyní můžete pokládat otázky své mandantce. Ano, děkuji. Paní odpůrkyně, v žalobě navrhovatel uvedl, že jste po něm chtěla změnit místo tady ve firmě, v žebříčku, abyste se posunula na sekretariát a zároveň tím přidat 10 000 k platu, který už jak si máte smluvně ošetřen. Tak to samozřejmě není vůbec žádná pravda. Já v této firmě už jsem dávno nechtěla zůstat a opravdu žádných 10 000 by mě tam neudrželo. A teď s tady tím prasákem, který mě znásilnil, v té firmě nebudu ani minutu. Na to, že bych chtěla přidat nějaký peníze. To je pro vás pan navrhovatel, paní odkud. Pan navrhovatel. Pardon, pan navrhovatel prasák. No, dobře, naposledy, varuji vás. Ano, my se budeme soustředit čistě jenom na hladký průběh tohoto jednání. Pojďme dál. A vám nevadilo, že byste nechala tento násilný čin jaksi bez potrestání? Nebyla bych první ani poslední. Aha. Plánovala jste tady pomstu nebo nějak to vyřešit, celou tu situaci, kterou jste prožila? Pro mě jediná pomsta nebo taková, dejme tomu, menší pomsta, bylo to, že jsem to řekla jeho manželce a jenom jsem jí poprosila, ať si to vyřídí a i za mě s ním. SMSky. Prosím vás, nechte mě bejt, nemluvte, teďkom tady povídám já. Tak si dobře, povídejte, takže budete mít vy slovo. Takže můžeme souhlasně říct, že de facto každý čin by měl být potrestán. Potrestán. Já doufám, že tady ten soud dnes rozhodne správně. Dobře. Pro tuto chvíli nemám otázky, jenom bych to nějakým způsobem rekapituloval, že pan navrhovatel jaksi použil taktiku, že nejlepší obranou je útok a poté, co tedy přišel opravit ten počítač do bytu, tak de facto zneužil celé situace. No a ty výmysly, které tady jsou o kávě, o prášku a tak dále, to už jsou věci, které trošku jdou za hranu, protože být v bytě osamocen s mladou původnou ženou, která je navíc v podřízeném stavu, vztahu tedy, takže to asi je šance, která jak si dala panu navrhovateli ten motor, aby se na
slečnu vrhl a řešil tuto situaci. Děkuji, nemám na vás další otázky. Dobrá, můžete se posadit, paní odpůrkyně, pane navrhovateli, postavte se. Pane navrhovateli, když jste šel opravovat ten počítač, teda asi jenom po softwarové stránce, nemechanické, dobře, nepočítal jste s tím, že se tak trošku zdržíte a že celá situace s tou návštěvou v bytě paní odpůrkyně se může trošku vyvinout podle jiného scénáře, než jenom ta samotná oprava? Ne, opravdu jsem s tím nepočítal, opravdu v tom byl jenom ten přátelský záměr. Jste lhář, vy jste takový lhář. No, nejsem lhář, říkám pravdu. No, to určitě. No, to říkám. Pravda jenom vaše možná tak. Dobře, a nebylo to tady trošku všechno jinak? Ne. Ne? Jste si s tím naprosto jistý? Stoprocentně jsem si Takže paní odpůrkyně lže. Ano, lže. Tady... A proč bych to dělala? No, protože chcete 10 000 k platu a protože... A teď já bych u vás nezůstala ani za 100 000, kdybyste mi přidal. Už jsem dávno chtěla odejít z vaší SMSky a podobně. Pořádný parádní firmičky. Dobře, takže firemní kultura není asi podle vašeho gusta. Nicméně, vraťme se k tomu, co se dělo v tom bytě. Došlo k pohlavnímu styku, ano nebo ne? No, došlo, ale za situace... Já se ptám, že... ano nebo ne? Došlo. Dobře, za jaké situace? Jak jsem říkal, pil jsem kávu, do té kávy mi paní odporučení něco přimíchala. Jak, co bych tam přimíchávala? Mně se zamotala hlava, zrudnul jsem a okamžitě ke mně došlo k erekci. Dobře. To bylo asi ze mě, když jste mě viděl, že jo? De facto jste byl tady, jak to popisujete, zcela paralyzován. Byl jsem paralyzován a normálně já většinou potřeboval nějakou předehru, aby... Ale sílu na to, abyste znásilnil mu mandát, jste měl. Nechte mi domluvit. No, já normálně potřebuju nějakou předehru, jo, jako aby... Tam tady nemusíte popisovat, co potřebujete. Ale po napití té kávy k tomu došlo hned. A jak jsem říkal, měl jsem rudé oči, motala se mi hlava. A to jste prostě nesedí. Jste se že jste měl rudé oči, nebo? No tak to asi cítím, ne? Aha, se rudé oči. To je zajímavý, to jsem ještě necítila. Je to takhle zajímavé. Měl jsem rudé oči, takže to vám musel pak někdo říci, nebo nevím. Ježiš, tak mě asi pálí v oči, ne? Tak prostě motala se mi hlava a prostě najednou jako jsem se cítila jako divně, jo? Opravdu měl jsem erekci. Taky jsem se cítila divně, když jste na mě lezla. Já jakoby si moc toho nepamatuju. Takže jsme vyslechli několik báchorek, několik verzí tady pana. A to když jste na mě vlezlo? Navrhovatele. No, vy na mě. Cože? Jo. A jak bych to asi já udělala? Vy když máte dva metry a já když jsem... Vy byl úplně omámenej. To určitě. Tak z historie víme, že většinou to násilí je páchají muži na ženách. Přesně i když tak. V současné době můžeme připustit, že jsou určitá promile případů, kde... Lze hovořit o obrácené situaci. Nicméně my trváme na tom, že paní odpůrkyně byla znásilněna. Ano, násilí se na ní dopustil tady navrhovatel. Ano, já už nemám další dotazy. Dobrá. Děkuji. Pane doktore, nyní můžete pokládat otázky svému mandantovi. Děkuji. Takže, pane navrhovateli, pokračujeme tam, kde kolega skončil, prosím vás. Co následovalo tedy po tom aktu? Tak já jsem byl prostě celý nervózní, nevěděl jsem, která bije. Ano. Jak jsem říkal, tady paní odpůrkyně si stoupala naproti mě a říkala, prostě teď černý na bílý mi to napíšeš, chci prostě místo v sekretariátu, chci prostě dostat 10 000. O 10 000 víc než dosud, ano. Než dosud, ano. Přesně tak. A tak já jsem to jakoby šel, že to teda udělal, a pak jsem si říkal, co blbnu, jako. No a snažil jsem se vlastně z toho bytu uniknout, jenže dveře byly zamčené. No a tam u botníku byla žíce na boty, tak jsem ty dveře pak vypáčil. Když jste se pokoušel ty dveře vypáčit a opustit ten byt, jak reagovala na to paní odpůrkyně? Říká, ty já tě tak jako jít nenechám. A prostě byla hrozně vulgární. Říkala, já tě tak odejít nenechám? Zdůvodňovala to nějakým způsobem, proč vás nechtěla nechat odejít? Zdůvodňovala to tím, že prostě tady budu a že to prostě podepíšu. A že dokud to nepodepíšete, neopustíte. Já jsem nic podepisovat nechtěla. Dobře. No jasně, no. Dobře, když jste opustil byt, paní odpůrkyně, kam jste šel? Tak vylítl jsem z bytu a pak jako nějak jsem se dostal domů nějakým způsobem, který si teda moc nepamatuju. No. Dobře, vaše manželka byla doma? Ne, moje manželka byla doma, ano. A vylíčil jste jí, co se vám stalo? Tak samozřejmě jsem jí to řekl, protože prostě není blbá, že jo, věděla prostě, že se něco děje a tak řekl jsem jí to, no.
A manželka vám uvěřila? No tak zpočátku ne, že jo, ale pak, když se objevily ty SMSky, ty e-maily, tak vlastně pak věděla, odkud víte dva ne. Všechno jenom výmysly a lži. Nejsou. Dobře, takže to pro vás určitě nebyla nikterak příjemná a dobrá situace, protože předpokládám, pokud vám manželka nevěřila, tak jste měl asi doma, jak se říká, tichou domácnost. Bylo to opravdu nepříjemné, protože to narušilo náš sexuální život. Kromě jiného. Jednání pokračuje v dokazování výslechem první svědkyně. Soud předvolává paní Reginu Caltovou. Dobrý den, paní svědkyně. V jakém vztahu jste k účastníkům řízení? Tak, pane soudce, já jsem tady manželka pana navrhovatele a tady paní odpůrkyni jsem viděla jednou, když ke mně přišla domů. Ano, a víte, proč jste byla paní svědkyně předvolána? Tak samozřejmě vím, pane soudce, znám i celou kauzu. Manžel mi samozřejmě všechno řekl a já jsem tady samozřejmě přišla proto, abych dokázala, že můj manžel je naprosto nevinný a že se stal pouze obětí vypočítavé a zlé manipulátorky. Jste nějaká chytrá, ale... No, za to vy ne. No. Moc se vám to nepovedlo, si, že? To si jenom myslíte. Mm-hmm. Pěkný abyste divadlo. Se nedívala. Pěkný divadlo s váma se hrál. Já jsem byla jeho obětí. Uklidněte se. To vyprávíte někomu jinému. No to určitě. Paní svědkyně, jenom vás požádám, abyste nezvyšovala v soudní síni hlas. Ne, to řekne. Klid! No jo, přesně, to musí pořádně. Pardon. Pane doktore. Umravněte svoji bandantku. Takže, abyste nezvyšovala hlas a nevedla dialog s paní odpůrkyní, otázky tu pokládám. Já nebudu vést já, žádný dialog. Neodpovídejte mi, já jsem ještě nedomluvil. Mm-hmm. Otázky tu pokládám, já popřípadně právní zástupci. Takže, co nám k celé té věci můžete říct si, paní svědkyně? Tak, pane soudce, když si vzpomenu na ten osudný den, když můj manžel dorazil domů, tak jsem ho vlastně poprvé v životě viděla ve stavu, kdy vypadal naprosto otřesně. Jeho tvář vypadala strhaně, byl úplně propocený. Já jsem si v první chvíli říkala, že se snad něčím sfetoval nebo co. Tak jsem se ho samozřejmě začala vyptávat. Ano, osudného dne jste říkala? Ano, přesně tak. No a v čem byl ten den podle vás osudný? Tak samozřejmě v tom, že nám úplně změnil život, protože můj muž, poněvadž se naprosto důvěřujeme, mi samozřejmě přiznal, že byl sveden a dokonce přímo znásilněn touto osobou, co tady sedí v místnosti. A vy jste věřila svému manželovi? Tak upřímně, ze začátku jo, jsem měla své pochybnosti, protože samozřejmě mi to přišlo trošku zvláštní, že by nějaká žena znásilnila mého muže. To je hodně zvláštní. Zvláštní to ale je, pro, nicméně, ano. Když na vás koukám, tak to naprosto chápu. Nicméně, samozřejmě jste teď už svému muži bezmezně věřím, protože on je to opravdu čestný chlap. A za těch 10 let, co spolu jsme, přestaňte se smát, za těch 10 let, co spolu jsme, tak jsem nikdy neměla důvod mu nevěřit až do této chvíle, ale pak jsem zjistila, že opravdu to bylo tak, jak můj muž říká, že byl opravdu znásilněn. Dobrá, a ještě jsem chtěla říct, pardon, že vlastně do té chvíle, vlastně než se tohleto stalo, jsme měli intimní život naprosto bez mráčku, všechno fungovalo naprosto perfektně a můj muž opravdu neměl žádný důvod svádět a natož znásilňovat nějakou ženu. Dobrá, to jsem se právě chtěl zeptat, jak to poznamenalo váš intimní život, říkáte do té doby. Takže potom nastaly určité komplikace. Tak samozřejmě, nevím, jestli to můj muž už tady zmínil, nicméně bohužel od té doby trpí depresemi a vzájemně se sobě vyhýbáme a bohužel máme k intimnímu kontaktu jisté zábrany od té doby. Takže to dosti podstatně poznamenalo váš intimní život. Ano, no, nejenom intimní život, ale naše soužití obecně. Můj manžel od té doby v depresích a je uzavřený a je vidět, že ho to těžce poznamenalo. Dobrá, mně to prozatím stačí, paní svědkyně. Byla jste předvolána logicky svým manželem, tedy v tuto chvíli panem navrhovatelem, pan právní zástupce navrhovatele vám nyní bude pokládat otázky jako první. Děkuji. Paní svědkyně, vy jste se tedy setkala s paní odpůrkyní tehdy, když vám přišla oznámit, že údajně byla znásilněna vaším manželem, ano? Ano, přesně tak. Dobře, a s paní odpůrkyní jste se pak už později nesetkala?
Později jsme se spolu nesetkali, nicméně ještě stále, pardon, mluvím já, ještě stále na nás vyvíjí psychický nátlak. Jakým způsobem konkretizujete to? Tak je to XY nespočet SMS-ek výhružných, dále anonymní dopisy, telefonáty v noci, slyšíme, když ten telefon zvedneme, slyšíme jenom smích. Můžete některé z těch zpráv citovat? Něco, co se tam objevuje? Tak samozřejmě můžu v rámci soudu, jako nechce se mi do toho, ale co mám dělat, tak v jedné SMS-ce například, co si vzpomínám, stálo tak, jak se rozhodl cukrouši. To samozřejmě tady posílal odpůrkyně mému manželovi. A tak slovo například... já rozhodně nepoužívám, to si můžete být jistá. Tak možná nepoužíváte, ale v rámci vydírání třeba jo, že? No, když se vám to hodí. Aha, no, vy jste nějaká chytrá. A vy jste zase blondýna, že? No. Tak s kým se bavím? No nicméně další třeba anonymní dopis, jako prosím, který jsem neuráží. Dostala já. Ať mě prosím vás nepřerušuje, děkuji. No. Další dopis, který jsem dostala já, tak ten vlastně byl anonymní a byla tam poskládána taková ta písmenka. Ano. Jak vždycky vidíme ve filmech. Vystříhaná písmenka přesně z tak. Novin. Vlastně, ano, přesně tak, aby nebylo vidět, kdo to psal. A tam bylo vlastně napsáno, máš doma pěkného prasáka. Tak to je pravda, tak to je pravda. A pak další SMSka mému muži například zněla tak, ještě přitvrdím prasáku. Jsi škráva. Co si to do... No, uráží. Takže uděláme to takto. Pane navrhovateli, postavte se. Paní odpůrkyně, postavte ale se. Ale tak jako on mi říká tady sprostý slova, tak proč jako... A vy se divíte, nebo co? Uklidněte se, paní svědkyně. Buďte sticha chvilku. Vy buďte především sticha. Tak ať mě vám uděluji pořádkovou pokutu ve výši 2500 korun za ten váš půvabný slovník. Posaďte se, taktéž vám, pane navrhovateli, uděluji za to, jak jste označil paní odpůrkyně. Vy si to jistě pamatujete, takže 2500 korun. Posaďte se a uklidněte se. Tak, pane doktore, pokračujte. Děkuji, pane předsedo, jen bych rád připomněl, že všechny ty výpisy z SMS zpráv, inkriminované dopisy i e-maily jsou součástí spisu, jak už jsme uvedli. Dobře, z toho tedy plyne, že váš manžel byl systematicky vydírán. Můžete ještě něco dodat k své výpovědi? Tak upřímně, pane právní zástupce, já jsem z toho dost zkroušená a zdrcená, protože samozřejmě snažím se stát při svém manželovi a být samozřejmě chápající žena, manželka, nicméně je opravdu těžké přijmout fakt, že můj muž, vlastně jeho pověst byla naprosto zdrcena, jeho klientela od něj odchází, jeho firma v podstatě je poškozena a samozřejmě i jeho spolupracovníci se k němu již nechovají tak jako dříve na základě tohoto incidentu, tudíž vlastně náš život, nejenom ten soukromý, ale i ten pracovní mého muže je v troskách. A to jen díky této odporné manipulátorce. Pardon, že to říkám, ale nemohu najít jiný slovník. Dobře, takže ty informace už se dostaly na veřejnost. Ano, bohužel. Správně rozumím, dobře. Děkuji, pane předsedo, já jsem přesvědčen, že svědkyně potvrdila bezúhonnost pana navrhovatele a nelze si divit tedy, že jednáním paní odpůrkyně utrpěl jejich společný, jak intimní, tak i běžný manželský život, který zasáhlo to podle toho, co říká paní svědkyně, až dokonce na profesionální úroveň mého mandanta. Zasáhlo to jeho obchodní společnost. Takže ty soustředěné akce paní odpůrkyně, které nesou všechny znaky stalkingu a vydírání, jsou nepřípustné a proto žádáme soud, aby rozhodl adekvátním způsobem. Děkuji. To je pěkný divadlo. Dobrá. Hlavně z vaší strany je to divadlo. Klid. Přesně tak. Pane doktore, nyní můžete pokládat svědkyni otázky. Ano, děkuji, já bych jenom několik drobných otázek. Paní svědkyně, v jaké míry znáte vašeho manžela? Tak pane právní zástupce, my jsme spolu 10 let, takže mohu vlastně upřímně říct, že ho znám jako svoje boty a máme mezi sebou naprostou důvěru. Takže můžete nám říct, že de facto o jeho věrnosti jste naprosto 100% přesvědčena? Pane právní zástupce, víte, můj muž mi vždycky opakoval, že já jsem pro něj ta nejlepší a na základě toho, že jsme spolu 10 let a nikdy, opravdu nikdy jsem neměla důvod mému manželovi nevěřit, tak mohu říci, že je mi naprosto věrný a jsem o tom přesvědčen. Víš, že během vašeho soužití byl 2 roky na stáži ve Spojených státech amerických. A co má být? No tak jestli jste věděla, jak tam on žil, prožíval. Vy se tam asi nepochlubil, co?
Samozřejmě jsem ji pochlubil 4 dny. V týdnu jsme si volali přes Skype, takže vlastně jsme spolu udržovali alespoň virtuální kontakt a on se mi samozřejmě se vším svěřuje. Už si myslíte, že tam běžou v celibátu? já jsem pracoval, takže tam... Pane právní zástupce, já nevím, jestli soudíte podle sebe, nicméně já jsem potom samozřejmě nepátrala, takže jak tam žil můj muž, to přímo nevím, ale samozřejmě mu naprosto věřím, protože můj muž je workaholik, opravdu, a dělá všechno pro svoji práci, takže věřím tomu, že se zabýval jenom svojí prací. Jste docela zaslepená. Dobře, já nevím, já bych chtěla. A nejste vy náhodou zaslepená sama sebou? To rozhodně nejste. Dobře, já tady prosím jenom hledám příčiny násilnického jednání pana navrhovatele. Násilnického, to se nazýváte vážně. Ano. Já vím jistě, že můj muž není zvrhlý. A ty se mohou nalézt i v minulosti během společného života. Vy jste u nás nebyla, takže to nevíte. Jak vy tady vychvalu... Já vás varuji, obě dvě, i vás, paní svědkyně, pokud povedete nadále tento dialog, udělím vám opět pořádkovou pokutu, to se týká vás, paní odpůrkyně, a vám také. Pokračujte, pane doktore. No, já bych to jenom uzavřel, de facto chápeme, že se těžko uvěří tomu, že bezúhonný muž by se dopustil zvrhlého násilného činu, to je asi celé, o čem se tady bavíme. Nemám dalších otázek, děkuji. Dobrá, paní svědkyně, váš výslech skončil, můžete se posadit. Jednání pokračuje v dokazování výslechem druhé svědkyně. Soud předvolává paní Luďku Znamenáčkovou. Dobrý den, paní svědkyně. V jakém vztahu jste k účastníkům řízení? Odpůrkyně je moje sousedka a navrhovatel se viděla pouze jednou. Víte, paní svědkyně, proč vystupujete dnes tady před soudem? No, odpůrkyně požádala, abych potvrdila, že navrhovatel dne 30. ledna byl u ní a choval se násilnicky. Ano, paní odpůrkyně tvrdí, že byla znásilněna. Co o tom víte? No, slyšela jsem zvuky z jejího bytu. Ozývalo se hlasitý křik. A z toho křiku jste usoudila, že se jedná o pohlavní styk? No, to ještě ne. Slyšela jsem akorát výkřiky. Paní svědkyně, mohla byste nám popsat ten křik? To mohl být křik z úplně jiného důvodu. Nemusel to být z pohlavního styku. No tak když tam bylo vrzání a... Vrzání čeho? No, z postelí hlavně. Vrzání postelí, ano? Jako to, znělo to tak, jako kdyby se nám něco dělo. Sexuální nějaký hrátky nebo něco takového. Sexuální hrátky. Dobrá, dá se říci, že křičela, nebo vzdychala, nebo hekala, jak to nazvat více, paní odpůrkyně, nebo pan navrhovatel? Tak to nemůžu takhle přesně říct, ale spíš to byl mužský hlas. Mužský hlas vydával hlasitější hlas. Zvuky, ano? No, ale mě to prozatím stačí, byla jste předvolána, paní odpůrkyni, pan právní zástupce odpůrkyně vám nyní bude pokládat otázky jako první. Ano, děkuji. Paní svědkyně, mohla byste nám říct, jaká byla vaše sousedka, nebo jaká je vaše sousedka? Vycházela jste s ní, nebo jaký byl vztah mezi vámi? No, tak vyložené kamarádky jako nejsme. Mm-hmm. Ale co vím, tak je hodná, spořádaná ženská. Co vím. Mm-hmm. A... Kupko. Třeba jste jí trošku... A trochu jsem jí záviděla. Co jste jí záviděla? No, že má hezký zaměstnání, taková hezká, atraktivní. A je taková víc sousedka? Do světa, no, než jsem já. Dobrá. Já jsem trochu starší. A... Když bych se zeptal trošku blíže, jí měla vaše paní sousedka nějakou známost? No tak známost... Jste někdo konkrétní třeba? Tak jako známost tam byla, ale jen vždycky takový jenom krátkodobý známosti. Že tam vždycky navštívil nějaký ten mužský. Byl kamarádi. I když ten poslední, ten byl hezký, ale jako kdo to mohl vědět, že to bude násilník? No. No. Jak to víte, že je to násilník? Takže jsem ho viděla vybíhat ze sousedního bytu ven. Byl celý rudý, jako olej očima. A to ještě neznamená, že jsem byl násilník, ne? Dobře, ale a pak už jste ho... Rudej.
No. Paní svědkyně, soustřeďte se. A to je snad znak násilníka, soustřejte když se. Je rudej a koulí očima, nebo a co? Co jiný, aby to bylo? Ježišmarja, a podle čeho usuzujete? Paní svědkyně, soustřeďte se na mě. Nereagujte tady na podněty pana navrhovatele, jeho manželky. Pak tedy, když vyběhl z toho bytu, tak už jste ho potom neviděla. No, potom jsem ještě vykoukla ven, když už to utichlo, ty rámosy, a vidím ho na schodech. Ruka. No, ale mě spíš o to násilí, které pokračovalo tím, že de facto se tam nějakým způsobem muselo manipulovat dveřmi a tak dále. To jste také zahledla. No, to jsem slyšela akorát tu ráno. Takže že je vypáčil násilí? No, spíš vykopl. Že to byla obrovská rána. Ano, z naší strany to stačí. My si stále trváme na tom, že to byl násilný čin. Děkuji. Dobrá. Pane doktore, nyní můžete pokládat paní svědkyni otázky vy. Děkuji. Paní svědkyně, já bych se vrátil do toho okamžiku, jak jste popisovala, tedy, že pan navrhovatel opustil byt paní odpůrkyně, po té, co byla ta rána s těma dveřma. Vy jste řekla, že jste pak vykoukla z bytu ven, na chodbu. A on seděl na schodech. Na schodech. Byl takovej smutnej. Jak se choval ještě? No, skoro nevnímal. Jsem se ho ptala, co mu je. On jen tak něco zamumlal. Aha. Jsem docela i měla strach o něj. Tak jsem ho pozvala k sobě domů. A jak fungoval v dané chvíli? Reagoval na vás? Musela jste ho vzít vůbec za ruku nebo nějak? Musela jsem ho vzít, no. Aha, a on vás následoval. Takže dobře, přivedla jste ho k sobě do bytu. Co následovalo poté? Dala mu napít minerálku. A on furt koulel očima, byl takovej rudej, vůbec nevnímal. Měla jsem nějaký epileptický dobře, šok. Dobře, paní svědkyně, dala jste mu tedy napít, tu vodu pozřel. Mluvila jste na něj? Já jsem na něj furt mluvila, ale reagoval? On vůbec nevnímal. Co se dělo poté, prosím vás? No, já jsem nevěřila svým očím, ale kaloty se mu v rozkurku strašně zdouravaly. Aha. A upřímně, já jsem dlouho neměla sex, tak mě to trošku i zrušilo. Ale podle mě je musel být nadopovaný, že to není normální. Teď to říkám, že je to prostě tady násilní. To není normální. Tak jasně, že jste mu hodila něco do pití, tady to vidíte. Já jsem mu do pití nic nedávala, co bych mu dávala do pití. A kdybych mu dávala něco do pití, přestaňte lhát. No tam bílej prášek. A jaký bílej prášek? Bílej prášek jako můj. Ježiš, to byl ten cukr. Toho kafe. Ptala jsem se vás a budete chtít cukrem a s mlékem? No a ne, děkuji, jenom cukr. Byla Viagra, nebo něco ale jaká Viagra, kde bych vzala já Viagra? A kde by asi vzal to, že mohla očima úplně rudej? Takže dost. Postavte se okamžitě, vy se postavte taky, paní svědkyně. Pane navrhovateli, uděluji vám pořádkovou pokutu ve výši 5 000 korun. Za to bouchání do stolu vás můžu nechat vyvést ze soudní síně. Za váš, můžete si dát ruce podél těla, ano, paní svědkyně? Za vaše chování, já jsem vás už na začátku upozorňovala, abyste nezvyšovala hlas v soudní síni. Za to vám uděluji taktéž pořádkovou pokutu ve výši 5 000 korun. Vy se také postavte, paní odpůrkyně. Vám uděluji další pořádkovou pokutu a taktéž ve výši 5 000 korun. Všichni se posaďte, pane doktore, vy pokračujte. Dobře, paní svědkyně, vy tedy tvrdíte, že podle vašeho názoru pan navrhovatel musel být pod vlivem nějaké budivé látky? Ano, určitě. Dobře, co následovalo poté, paní svědkyně? Vy jste něco naznačila, prosím vás, můžete být konkrétní? Já nevím, jestli můžu o tom mluvit. Ale no, radši o tom mluvte, prosím. Radši o tom nemluvte. Odpovídejte panu doktorovi, ano? No, dobře. Rozebla jsem mu kalhoty a sedla jsem na něj. To se nemyslíte vážně? Vy jste ho jako ojela vy? Pane bože, to se není možný, takže můj manžel byl ojetý od dvou takovýhle kravek, jako jste vy. Co to dovolujete? To je nechutný. Co se dovolujete? Nechutné to je, vaše chování je taktéž nechutné. Já se omlouvám, pane soudce, ale tohle to už je na mě moc. Dobrá, takže jste mu klid, rozepnula jste mu kalhoty. Tak asi když byl světej, jak se mohl bránit, to je snad asi logický, ne? Paní svědkyně, můžete se na mě podívat? Ano. Nějaká hysterka. Teď mluvím s paní svědkyní, u níž probíhá výslech. Takže jste mu rozepnula kalhoty, sedla jste si na něj. A co bylo dále? Udělala jsem si dobře. Udělala jste si dobře. No. To mi stačí. Pane doktore, pokračujte. Dobře, prosím vás, já bych se jenom chtěl ujistit, paní svědkyně. Vy tedy říkáte, že pan navrhovatel nekladl vůbec žádný odpor.
Ne, vůbec se nebránil. Pane předsedo, já si to nedovedu opravdu vysvětlit jiným způsobem, než tak, že opravdu v té kávě, kterou požil pan navrhovatel, s rukou paní odpůrkyně musela být nějaká budivá účinná látka, která u něj způsobila toto jednání. Děkuji. Nemám dobrá. Otázky. Váš výslech skončil, paní svědkyně, můžete se posadit. Právní zástupci, máte nějaké návrhy na doplnění dokazování? Nemáme, děkuji. Vaše strana? Nemáme, děkuji. Soud usnesením vyhlašuje dokazování za ukončené. Pane právní zástupce, navrhovatele, předneste váš závěrečný návrh. Vážený pane předsedo, máme za prokázané, že můj mandant se následkem neznámé látky požité bez jeho vědomí v bytě odpůrky někam přišel na její požádání s úmyslem zprovoznit počítač, dostal do stavu, kdy nebyl schopen racionálně jednat a stal se obětí nekontrolovatelných sexuálních pudů, které v dané chvíli měla odpůrkyně a jak se ukázalo později i svědkyně plně ve své moci a patřičně toho využili. Vzhledem k tomu, že takový stav téměř vylučuje náhodnou příčinu, všechny indicie nasvědčují tomu, že tu neznámou látku pan navrhovatel nebo panu navrhovateli podala právě odpůrkyně a to v kávě, kterou mu naservírovala. O její motivu svědčí jak výpověď navrhovatele, tak i výhružné zprávy odpůrkyně na jeho adresu. Připomínáme i skutečnost, že můj mandant se díky odbornému dávkování možná pohyboval na hranici života a navrhujeme tedy soudu, aby tuto skutečnost rovněž vzal v úvahu při rozhodování. Trváme na žalobě v plném rozsahu. Děkuji. Dobře. Pane právní zástupce odpůrkyně, předneste váš závěrečný návrh. Ano, děkuji. Ač nerad, tak souhlasím s kolegou, že jde o velice neobvyklý případ, který se jen tak často neřeší. Navrhovatel je zdravý mladý muž ve skvělé kondici a že by zrovna on mohl být jaksi obětí znásilnění, nám tady jaksi nepřipadá přiměřené vnuce. Se tedy proto otázka, nebylo to právě naopak. Odpůrkyně je rovněž mladá pohledná žena, na kterou navrhovatel měl zálusk, kolem které denně chodil a byl s ní v pracovním styku. A také nemusel být manželství spokojen, že? Je možné, že odpůrkyně chtěla vše vyřešit smírnou cestou a použila všech vhodných prostředků, které ovšem se nedají nazvat vydíráním. Proto žádáme zamítnutí žaloby v celém rozsahu a naopak bychom požadovali přiměřený trest za ono znásilnění. Děkuji. Dobře. Pane navrhovateli, postavte se. Vy nadále trváte na své žalobě? Ano, jistě. Posaďte se. Paní odpůrkyně, postavte se, vy nadále s žalobou nesouhlasíte? Ne, nesouhlasím. Dobrá, soud rozhodne. Přítomní, povstaňte a vyslechněte rozsudek jménem republiky. Linda Barochovská, narozená 4.3.1991, je vina ze spáchání trestného činu znásilnění a trestného činu vydírání a odsuzuje se k úhrnému trestu odnětí svobody v trvání 12 měsíců s podmínečným odkladem na dobu 2 let. Linda Barochovská je povinna zaplatit navrhovateli náklady řízení ve výši 14 500 korun a to do 3 dnů od nabytí právní moci rozsudku. Navrhovatel v řízení prokázal zásah odpůrkyně do jeho osobnostních práv, prokázal i tu skutečnost, že byl znásilněn a je vydírán odpůrkyní. Proto soud žalobě vyhověl v celém jejím rozsahu a navrhovateli přiznal i náhradu nákladů řízení. Vzhledem ke skutečnosti, že pachatelka nebyla ještě trestána, přistoupil soud k trestu odnětí svobody v trvání 1 roku podmínečně, což považuje za dostatečné. Soud skončil, můžete opustit soudní síň. Modrou pilulku oceňuje v jistém věku hodně mužů. V tomto případě však byla použita proti vůli pana Calty a přivodila mu mnoho nesnází. Odpůrkyně, slečna Barochovská, si bude muset zvýšit životní úroveň jinou cestou. Možná, že už spřádá plány, jak oblouznit dalšího muže, ale méně drastickou metodou. A pan Calta, i když je jistě počítačový expert, bude napříště obezřetný a bude šetřit svou ochotou.